Ze hry Hrdina povstane. Jmenují se Vas a Rab. Vyhledávám. Vas Meta a Ramda Smeta, bratři. Bydliště Kalkata, Indie. Najdi jejich IP adresu, zjistí, jestli mají webkameru a pokud ano, napoj se na ní. Vyhledávám. IP adresa identifikována. Vyhledávám. Webkamera identifikována. Musíme zavolat úřady. Jeho letadlo havarovalo. Se nám vysmějí. Ani nevíme, kde je. Říkal, že je někde na východním pobřeží Kanady. Prý pod sebou viděl ostrovy. Možná bychom měli zavolat kanadské námořnictvo, he? Možná by si měl pořídit naslouchátko. Je to tajné. Přísahali jsme, že jeho identitu nikdy neprozradíme. Já pojedu do Kanady. Něco mám. Doktore Helixi, tady. Našli jsme ho, pane. Dobrá práce, Arkovová, dobře. Vypust je do lesa. Aaron Stone bude mít společnost. Pamatujte, chci je dostat živé. Počkejte. Měl jsem v krku žábu. Je to lepší. Stane, musíme se z toho ostrova dostat, než nás najde Omega. Možná můžeme postavit vorsklad, nebo můžeme použít můj padák jako větroň a odletět, nebo možná... Nebo možná? Možná je pozdě. Nemáte to pro případ nouze? Myslím, že to je nouze. Stane! Musíme něco udělat. Mé rukavice nefungují, nemáš jiné zbraně? Ne, můj program mi nedovoluje ubližovat lidem. Ale tihle nevypadají moc jako lidé. Raději si zakryjte uši. Tyjo! Co to bylo? Vysokofrekvenční zvuk. Dokáže odehnat zvířata. Počkat, ve hře je jeden ze zločinců Omegy šílený vědec Helix. Vytváří mutanty, které mají půl lidské DNA a půl zvířecí. Myslíš, že on... Jsem přesvědčen, že toto jsou jeho výtvory. Musíme se teď dostat dolů. Stane, musíš mě varovat, když budeš dělat něco takového. Ahoj, Aarone Stone. Ahoj. Pokračování příště. Na českém znění spolupracovali Josef Pejchal, Matouš Ruml, Romana Chvalová, Viktor Dvořák, Petra Tenorová, Pavel Novotný, Jan Musil, Alexandr Postler, Martin Mejzlík, Ladislav Špiner, Zdeněk Rumpík, Kristýna Jelínková a další. Překlad Radek Svoboda, zvuk Tomáš Paulas, produkce Alena Kiralová, dialogy a režie Petr Dohnal. České znění vyrobila DV agentura v roce 2009.